Mezi základní povinnosti všech návštěvníků Kapského města patří návštěva Stolové hory, která dominuje panorámatu města skoro ze všech směrů. Do výšky přes 1000 metrů nás vyveze lanovka s otáčivou kabinou. Romantickou zamlženou krajinu vystřídají krásné výhledy na město, zátoku a okolní dominanty. Toto je Stolová zátoka a stadion. Tento vrch se nazývá Lví hlava, vpravo od něho je signální vrch a za ním Robben Island, kde byl tábor pro politické vězně. Pobýval v něm i Nelson Mandela. Touto roklí, zvanou Plattenklip, je možné pěšky vystoupit nahoru. V pozadí je Ďáblův vrchol. Vegetace nahoře je sporá, ale roztomilá. Úchvatnou scenérii také skýtá hornatý Kapský poloostrov, zakončený mysem Dobré naděje.